hodinu a půl od dánského přístavu Rodby a musíme tam dojet co nejdřív, aby jsme se trochu odpočinuli předtím, než budeme nastupovat na loď. Neskutečný, se mi přijde, že se musí zadat telefonní číslo při tankování do stojanu, jinak to nezačne tankovat. Vzhledem tomu, že jsme neměli švédský telefonní číslo, tak nám to nechtělo dát naftu, takže je fakt hrozný. Vidíme. Je paráda. Akorát se balíme. A když jsme byli kempovat, tamhle vzadu jsme byli pod stanem. Já jsem teda pod stanem nebyl, já jsem spal pod čerákem, což bylo super. To bylo skvělý. Čau. A byla šradně, ty vole. Hodně hustý tunel. To je velký mazec, to je šílený. 4 minuty jsme jeli. Kurva! Tvoj! Jak na slapech. Thank you.
řešili problém s vejfukem. Měli jsme 117 decibelů místo 100 decibelů, takže jsme museli tam namontovat tlumič. A po namontování tlumiče to mělo 113 decibelů, což taky není málo. Pak jsme tam dali tohleto. To mělo zase 117, takže to bylo ještě horší. Pak jsme tam nacpali ponožky, to bylo trochu lepší. Pak jsme tam dali plechovku od čističe na brzdy navrtanou, to bylo taky lepší a lepší a lepší. Pak jsme tam museli nacpat ještě hadr a nakonec jsme měli 102 a pustili nás konečně. Takže úplně absolutně šílený, od rána to řešíme a je 10:30. Teďka teprve jedem na trať. Tohle to je vývoj.
was great. Yes. Na obou stranách? Děláš prdel? Ty vole, to cože? No jako jel jsem asi 2 kiláka, jo, ale najednou prostě jedu v té dlouhé zatáčce vzadu v lese. Jsem nastřelil na pětku, držím to a najednou jako to prostě nevydrželo do boku, no. To je teda něco.
před odjezdem, akorát řešíme, že mám podobně odření dveře jako Dominik Kouba. A nevím, co s tím vůbec. Se nesmí, dejte dělat. No, nechápu. Kdo to mohl udělat? Kájo. Jak si to mohl nevědět, že v driftech se to občas stává? Drift je nekontaktní sport, ale k lehkým dotykům může dojít. Samozřejmě. Tak takhle to vypadá, když už skoro všichni odjeli. A my tady zase jsme skoro jako pozměnili.